Čus, tak tenhle víkend trávím v Kruškách. Včera jsme jezdili na Plešivci. A dneska jsem popojil ještě trošku víc na západ. Tak volio, nechaná, že vlastně do lokality, která je proslulá tím, že tady jsou nejlepší traily, ale fakt nejlepší traily u nás. Tak jdeme na to. Haha, pár skoček na zahřátí. Oho! Kluci moc ty dropy nehlásej, ty vole. Tak co tady? Pohoda. Trošku mi slzej oči. Sorry. Holy moly. Yes. Yeah. Tohle bylo dobrý. Teď tohle byla paráda a pokračujeme dál. Další kopec, další trail. Tak jo, tady to začíná z ostra. OK. Ty pičo. Oh. No. Tenhle trail nebude zadarmo. Ty vole, ty děláš prdel. Nikdo nehlásí pasty, ty vole. Ah! Jako tady chce mít asi v pořádku brzdy, no. Tady
dobrý to je, ale... Já už budu jak? Vezmu vnitřek. Pičo! No! No! Ty vole, držím se! Ty vole, není nic pručního na světě, prostě není, ty vole. Ty vole, já jsem jak Jarda Kulhavej, vole, furt sedlo, vole, na hrudníku, ty vole. Holy moly. Tenhle trail byla fakt paráda. Myslím si, jeden z nejprudších trailů, který tady je, a nebál bych se říct i nejprudší trail prostě, co je v České republice. Nic prudšího jsem nejel. Teď jsme tady, jsme se rozdělili a druhá skupina tady sjíždí takovou skalku. No a jsou tady nějaký kreše, ale dá se to celkem v pohodě, no. Tak jo, další trailík. Tenhle bude zase trošku výživnější. Hippie! Hui! No, to bylo trošku na srdíčko. Trail dog přede mnou. Yes! Nejsou tady jednoduché věci teda, ale je to boží. To byl jeden z posledních trailů dne. Řekl bych takový highlight, protože ten trail se mi fakt líbil. Už se někdo odpojil, ale my ještě asi pojedeme na nějaký traily, ale to ježení tady je super a to počasí, doufám, že jste všichni využili tyhle super podzimní dny a jezdili na kole. Tak zase příště. Čus!